Takže vážené dámy a pánové, já musím mluvit na mikrofon, nebo mě takhle slyšíte dobře? Budu jenom polákat. Mikrofon. Mikrofon? OK. Takže já vám děkuji za příležitost tady jako zelenáč vystoupit, protože jsem na této konferenci poprvé a podělit se s váma o naše zkušenosti z posledních několika let a o naše představy o budoucnosti knihovny, jak to zmínil Richard, pan kolega Papík, doktor Papík, ten Papík. Takže knihovna má svou historii. Knihovna je místo, který musí mít historii, jinak nemůže fungovat. Musí mít ty kořeny dobře založené. Čím jsou hlubší, tak někdy to svazuje, ale umožňuje to fungovat v kontinuitě, což je strašně důležitý. Ta kontinuita, já jsem začal zprostředka, že ta knihovna je hodně starší, ale od rakousko-uherského vyrovnání, kdy se rozdělila česká a německá technika shodou okolností, tak knihovna zůstala jedna společná. Mimo jiné proto, že kdyby se rozdělila na německou a českou, tak by ta česká vlastně prakticky neexistovala, protože těch českých knížek bylo velmi málo, studovalo se vlastně de facto v němčině, když byla škola česká a německá. Nicméně takhle to bylo, ta škola byla odborně vědecky, ta knihovna byla odborně vědecky řízená těmi školami, ačkoliv byla financovaná od státu. Takhle to zůstalo ještě po válce dokonce a až teprve v roce 1960 byla knihovna vysokých škol technických, jak se tehdy jmenovala, odebrána vysokým školám a tím pádem ztratila, bych řekl, kontakt se životem. Kontakt s tím, co skutečně ten přímý klient, ten výzkumník, ten research analyst, ten pan docent, ten postgraduant nebo ten doktorant, co potřebujou, stala se součástí UFTEJ, čili v tom smyslu docela dopadla dobře, protože na rozdíl od mnoha jiných knihoven jí byly pořád dodávány kvalitní časopisy, na kterých vlastně zejména ta technická informační služba musí nutně stát. Nicméně ta knihovna sama od sebe nebo pod různým tlakem začala dostávat také, tak říkáme tomu, národní funkce z nedostatku lepšího názvu. Dostala technické dokumentační středisko, které vlastně vznikalo už před válkou, ale po válce to byla snaha tehdy už vlastně znárodněnému průmyslu poskytovat kvalitní technické informace, neboť tehdy ještě věděli, že bez informací se ten vývoj zastaví a knihovna v tom hraje důležitou roli a ten průmysl upadne. Spíš jiný účel měli tehdy ústřední evidence výzkumných zpráv a obhájených dizertací, to je ta zkratka ÚFZOT, ale já do toho nebudu se zdržovat, protože jsou asi zajímavější řeči, co bych měl říct. Někdy v 90. letech, vlastně na začátku po revoluci, se stala Národním střediskem ASSN, v zápětí na to šedá literatura Sigle, která bohužel nebyla založena moc rozumně a pak to převzal Grejnet. Od začátku 90. let, a to si myslím, že to začalo vlastně kontaktem se Springerem právě na Novotného Lávce, na jedné z infoparty, se knihovna stala vlastně víceméně náhodou, se stala kontaktem pro tehdy celostátní licenci na kompletní portfolio Springeru. V zápětí přiklusal Elsevier a potom ty další. Od roku 2000 také vlastně jsme tehdy vlastně původní projekt INVIC na dodávání dokumentů předělali na VPK se spoluprací napřed asi 9 a dneska asi 50 knihoven, které společně dodávají pořád ještě papírových časopisů elektronickou cestou, ale dodáváme nejenom z těch v rámci VPK, nejenom z těch papírových časopisů. Pak jsme začali vymýšlet něco, jak se dovědět, kde co najít.
Vytvořili jsme takzvaný katalog STM, který mimo překvapení ještě stále žije. Sice asi není příliš aktualizován, ale existuje a dokonce na bráně Tech, což je následník toho portálu, je stále odkazován a teda asi snad nejspíše využíván. No potom 9.9. jsme otevřeli knihovnu. Chvíli nám to trvalo, než jsme se otřepali v novém prostředí, než jsme začali fungovat. Byl to trošičku otřes, že všechno bylo jinak. A v roce 2011 jsme začali přemýšlet o tom, jak to bude dál, co budeme dělat. Vymysleli se takzvaného sněhuláka, to je tam ta potvora napravo, nečitelná, ale to nevadí. Snažili jsme se identifikovat si, co to vlastně děláme. Ale tehdy ještě jsme si jako vizi stanovili, že chceme poskytovat vysokou úroveň informačních služeb tehdy jsme říkali pro akademickou komunitu i veřejnost. A vedle toho, to je zase ta druhá stránka, podpora informační infrastruktury, to je vlastně taky ta národní funkce, kterou tady taky někde uvádíme, ty služby na dálku a tak dále. Rok na to vlastně zejména díky paní doktorce Římanové a magistře Iškové jsme spustili projekt, v rámci kterého vznikly dva, dalo by se říct, softwarové produkty, jednak registr akvizice, jednak interní manažerský informační systém, který je ovšem využitelný i zvenčí, ale tím se nechci zabývat. Ale jako jeden z důvodů toho projektu bylo vytvořit strategii, která by nám pomohla narýsovat si cestu, kam chceme se pohybovat dál. Jako misi máme tady takových několik vět. Červeně tam jsem vypíchnul, že teda se považujeme za službu především, pak něco děláme, že ty poznatky tam schraňujeme a tak dále, přežvikujeme, jak o tom tady ostatně byla řeč minulé přednášce. Dbáme o snadnou dostupnost a komunikaci, zabezpečení systémy a tak dále. Vedle toho příjemné prostředí, fyzické, virtuální a chceme být dokonalá akademická knihovna. Tím akademická knihovna myslíme akademická knihovna v tom smyslu, kterému se rozumí dneska na světě. Neznamená to, že se jakkoliv vzdáváme těch rolí národních. Naopak, ty tři pilíře tady vidíme jako právě vysoké školy výzkumu vývoj, čili tam cílí ta role knihovny akademické. Ministerstvo školství tady je zástupce té role národní, kde fungujeme už dneska jako poskytovatel nějakých dat pro scientometrii, pro měření kvality výzkumu, kde vlastně jsme asi ten největší žrout prostředků na státní podporu, informační podporu výzkumu a vývoje. Nakupujeme ty drahé balíky časopisů a vedle toho samozřejmě sloužíme i veřejnosti, sloužíme do jisté míry do systému knihoven, jiným resortům a tak dále. A pod tím jako podstavec jsou technické služby, což znamená všechno od nákupu až po ty služby na place, abych tak řekl, a neobejdeme se bez těch administrativy, včetně IT a tak dále. Už v roce 2011, myslím, možná, že jsme o tom začali uvažovat trochu dřív, ale 2011 začaly vlastně hlavní práce na přípravě integrace s vysokou školou, teda s knihovnou, střední knihovnou Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, což byl mocný impuls a ukázal na to, že ta knihovna trošičku právě tím nedostatkem kontaktu s opravdu jak bych to řekl, náročným zákazníkem, který opravdu potřebuje něco teď a hned a tady a velmi do hloubky, tak jsme se cítili být hodně setrvační a vnímáme to, že tímto paradigma se mění. Tady někde budu mít nějaký obrázek, ze kterého je vidět ten fialový segment, tady ten fialový segmentík, nevím, proč mi to tam prolezlo takhle, ty texty, ale to nevadí. To jsou ty subject specialists.
A tohle to je naše knihovna, tohle to je Virginia Tech a tohle to je Aalto, taky Technická univerzita v Helsinkách. A tady vidíte strašný deficit. My máme dobře vyvinutou administrativu, ale to je možná trochu moc veliká. Tady tohle to jsou vlastně ty služby na place. Tam tyhle ty dva segmenty jsou víceméně podobný, ale tady teda jsme strašně hubený. Takže to jsme si řekli, že musíme nějak předělat. Identifikovali jsme takzvaný core business, což je právě ta služba konkrétnímu zákazníkovi, což samozřejmě není možné bez toho, že pro ten core business mají ty, kdo tu službu poskytují, mají dokonalý podklady, to znamená, že máme nakoupený, to znamená, že máme dobře spravovaný zdroje a tak dále. Pak jenom tady se zmiňuji, že tato integrace tu bereme jako takovou jako próbu, jako náš testovací příklad, i když je to integrace asi nejbližší. Další je Ústav organické chemie a biochemie, kde postupně zaintegrujeme knihovnu. Bavíme se s panem profesorem Maříkem, jeho kybernetickým centrem, a možná, že dojde na to, že i třeba ČVUT svoji knihovnu zaintegruje k nám. Tohle to je jenom o té plánované integraci, to, co tam proběhlo, to je změna toho původního rozložení těch oddělení, tak s těma jsme teď nic neudělali, ale chceme je přestavět tak, aby se stala samostatná, měla silného šéfa a to řízení bylo trošku zjednodušený, čili předat více moci lidu, abych tak řekl, a lépe lidi hodnotit, aby byli placeni a tak dále, tak to jsou detaily. No, tohle je obrázek, který tady nebudu vysvětlovat, ale důležitý je tohleto jádro. Tohleto je jádro pudla, který je v našich představách právě středisko toho těch odborných znalostí, nebo ty odborní oboroví knihovníci, což převážně nejsou knihovníci, ale jsou to knihovnicky vzdělaní lidi, kteří mají vystudováno tak jako šéf právnické knihovny na univerzitě není knihovník, ale je právník, který má vystudovaný právo a tak dále. Čili to jsou lidi, kteří znají ten obor a fungují tady jako liaison tady pro tyhle ty zákazníky na těch univerzitách a mají odpovědnosti jednak za to, že tady komunikují na té úrovni, kterou ta škola potřebuje. Moc se mi líbilo tady z marketingových řečí kolegyň, já teď jsem ten papírek zapomněl, ale že tam důležitý je najít toho potenciálního klienta a zjistit, kolik chce obětovat na to, co mu chceme prodat, kdo je ten rozhodující, jak ho oslovit a jaký produkt ho zaujme. Prostě tyhle lidi musí být schopní mluvit tady s těma lidma, aby byli schopní to, co ta knihovna má, jakože toho má za hodně peněz a pracuje na tom, aby to bylo kvalitní, tak aby byli schopní jim to v úvodovkách prodat. Současně, čili komunikují s tímhletím a současně odpovídají za to, jak je budovaný fond. To znamená, současně se účastní toho, i co se vyhazuje, protože my nejsme konzervační, takže i to, prostě ten fond musí být takový, aby nás podpořil teď a i zítra a možná, že některé věci jsou efemérní. Tak tohle to je jakási představa, jak by se ta knihovna mohla představit. Důležitý je, že tady vlastně web je naše hlavní rozhraní, že to, nebo důležitý rozhraní. Tak to je ta akademická a jestli mám ještě asi jak 2 minuty, tak vedle toho chceme posílit roli toho Národního centra. Původně jsme začali s tím, že by mělo vzniknout Czech eLib, což stále je ten plán, neboli Český centrum pro to licencování, neboť mechanismus distribuce státní podpory na nákup informačních zdrojů, který spočívá v soutěži, která není soutěží, je absurdní a už to konečně všem došlo. A my jsme tedy připravili nějaký návrh, uspořádali jsme konferenci a ta konference, které v říjnu letos pravila, že je blbost dělat jenom ten nákup, ale že to musí být tady ty 3 věci dohromady, to je nákup a správa elektronických informačních zdrojů, současně s tím podpora otevřeného publikování, nejspíše ve smyslu, to je teď jedno, nebudeme se bavit, jestli zelený nebo zlatý, Open Access, a současně s tím
systémově informační podpora hodnocení výzkumu. Tím nemyslíme, že by Národní knihovna technická chtěla cokoliv hodnotit, ani náhodou, od toho ruce pryč, ale chceme poskytovat kvalitní podklady pro ty hodnotitelské grémia. Kaněž firma, jo. Vychází to krásně, jenom tak, byl jsem na bibliotece a akademice zase jednou po letech a paní Lakunza, což je šéfová, teda výkonný ředitel Liberu, tak na závěr své přednášky pravila tohleto, co tady vidím jako zažmucený, ta knihovna má-li dobře fungovat, musí být zamontovaná, musí být integrální součástí vlastně toho výzkumného a vzdělávacího procesu na vysoké škole. Děkuji. Jsem si říkal, že jsi to tam nedal. Tak jsou nějaké otázky? Jinak tedy chci říci, že právě přístup do Národní technické knihovny se mi líbí nejenom fyzicky, ale právě i virtuálně. Včera jsem měl docela takové příjemné setkání přes Brandýskou knihovnu Edvarda Petišky ze Septimány, 2 třídami a vlastně vůbec netušili samozřejmě ani jeden zásah, co to je třeba svobodný katalog, samozřejmě na tom nestojí svět, nicméně netušili ani, že existuje Národní technická knihovna. A musím říct si, že člověk se elegantně přistupuje, třeba tamhle vidím i správkyni technické brány, takže třeba technická brána je určitě samozřejmě zajímavá pro takové prvotně přicházející uživatele, anebo tedy právě vzájemný přístup a byli překvapeni, kolik informačních zdrojů je přístupných právě touto cestou, od někud z kavárny, z knihovny Brandýse a z domova. A já jenom chci říct, že teda skutečně tím, že na stránkách Ministerstva školství čtu informační gramotnost a pak se podívám, a to je prostě počítačová gramotnost jak stehno, to znamená, už si to ministerstvo proti školství plete od začátku, to znamená informační gramotnost, pochopitelně je tedy pole neorané a byl jsem překvapen, já vždycky se také ptám, a to je vlastně nulový zásah, že netuší vůbec, že existují takovéto fantastické služby a teď jsem se hlásil, dost vás se hlásí na technickou školu, několik studentů zvedlo ruce a teď říkali, no to budu využívat v přípravě a tak dále. Takže tady chci říci, že Národní technická knihovna má nejenom to poslání té akademické knihovny, ale co je důležité, že to je veřejná knihovna, to tady až si nezaznělo, veřejná knihovna je přeci jenom ta veřejnost tam je, samozřejmě to mají takže to naše, doufám, že to hlavní cílová skupina, ale samozřejmě, já teď úplně přesnou statistiku nemám, ale tak 80% jsou vysokoškoláci a pak je tam něco soukromníků jako korporativních a pak je tam veřejnost široká technická, takže tam chodí dědečkové s vnukem si číst, listovat si v knížkách o autech a tak. A ty služby to rád slyším, protože chodí tam páni docenti do badatelny naší, si číst knihy o matematice a o všem možným, co máme. Jako není to zanedbatelné, ale nejsme a nechceme být taková, udělej si sám knihovna, to přenecháváme veřejným knihovnám, veřejným, jsme všechny veřejný, zase jak ta česká terminologie příšerná. Spíš městské, jenom tak. Takže pan doktor Zubina. Tam je nádherná ta myšlenka Národního centra. To je ta kompozice do světa mezi kontinenty, kde máte samozřejmě tu osobní zkušenost s těmi odborníky. Tak vlastně OSN tam má 2 instituce, Světovou zdravotnickou organizaci a Mezinárodní telekomunikační unii. A podle toho, jak se orientujeme, hrozně by se jim to líbilo. Kdybyste to zakotvili, protože to je o profesích, o znalostech a zdrojích informací. Takže jsou tam možnosti centra excelence ve střední a východní Evropě v Praze. Pokud bude ten zájem, tak docent Pavlík už navázal něco a tady vlastně byste mohl to prosadit, tu myšlenku, ukotvit to ve strategii, která tam je. Tak vysoko jsme si... Ne tak vysoko, to je strategie vaše. Znalostní rovina pro nás normální smrtelníky a neumějí šáhnout na finanční a expertní spolupráci. Pokud se to stane, děkuji vám mnohokrát a pan docent ví,
kam směřujeme. Chybí tam ještě Děkuji, pokusím se. základní zákon knihoven. Weinerův neexistují odpovědi, jenom odkazy. Takže asi není žádný dotaz, když tak v kuloárech se může pokračovat.